Čau, dneska vás zdravím z Krušnohorského Plešivce, kde je na sjezdovkách i přes oblevu v minulých dnech naprostý dostatek sněhu. Jasně, není to úplně na freeride, ale co se týká sjezdovek jako takových, tak ty jsou velmi dobře připravené, mrzne v noci i ráno, takže jezdíte na tvrdém podkladu, navíc je většina sjezdovek ve stínu, takže si užijete relativně rovný povrch celé dopoledne. V provozu jsou momentálně sjezdovky Hana, Milena, Aida, Renata, Pavla a Daniela 2. Jde převážně o červené a modré sjezdovky, takže je to takový ten zlatý střed, tudíž se může vyrazit jak sportovní lyžař, který si užije jízdu pěkně po hranách, tak sem klidně můžete vzít i mírně pokročilé lyžaře a malé děti, které tady ocení mírný sklon modrých sjezdovek. Pro ty nejmenší je tady v plné polní připravený dětský lyžařský park, který patří vůbec k největším a nejlépe vybaveným dětským lyžařským parkům v České republice. Park je důmyslně odstupňovaný do zón podle pokročilosti vašich dětí a je bezpečně ohraničený od okolního dění. Na něco dobrého k snědku se nabízí bar u Dostyho, který najdete u dolní stanice Sedačkové lanovky. My tady máme v oblibě restauraci Plešivec na vrcholu Plešivce, kde si můžeme užít krušnohorský výhled a také velmi příjemný interiér. Na Plešivci se ale užijete také velmi povedené večerní lyžování, které se tady odehrává na sjezdovce Hana, která je 1,8 km dlouhá, a tak se jedná o vůbec nejdelší večerní lyžování v České republice obsluhované Sedačkovou lanovkou. A v provozu je také Dosty. Andrea Drengubáková, redakce Snow.